Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 69, 47, 20, 31, 73, 75, 29, 44, 1, 77, 52, 7, 76, 11, 48, 38, 25, 67, 32 a číslo 39. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 8, 4, 0, 2 a 7. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.